Vysoká spotřební daň a inflace způsobila, že se z cigaret stalo luxusní zboží, které je pro mnohé nedostupné. Díky tomu nabral na popularitě fenomén dýmovníka popelavého, jak jej my pediatři nazýváme. Jsou to altruisté, kteří se chtějí podělit s ostatními. I když je altruismus šlechetná vlastnost. Buďte radši sobci. Vážení cestující, nevydechujte cigaretový dým uvnitř vozu. Pokud už musíte kouřit, tak mimo zastávky i vozidla. Udělejte alespoň pidi krůček pro lepší cestování v MHD.